Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího videa pro lidi, kteří se připravují na zkoušku na úrovni A2, protože chtějí získat trvalý pobyt v České republice. To, co uvidíte v tomhle videu, je ale univerzální. Je to užitečné, dobré pro komunikaci nejen u zkoušky, ale i v realitě, v praxi. Protože ve videu uvidíte a uslyšíte super důležité fráze pro mluvení. Věřím, že mnoho z nich už znáte. Tak je používejte. Všechny informace o zkoušce A2 najdete na www.zkouska2.cz. Také u mě na kanálu LearnCzech Online nebo na stránkách ilearnczech.com najdete nějaká užitečná videa a užitečné informace pro tuto zkoušku. Na stránkách www.zkouska2.cz jsou 3 velmi užitečné publikace. Některé už určitě znáte. Je to modelový test a učební materiál neboli příručka, které vám pomůžou připravit se na zkoušku. Ale na stránkách zkouška2.cz najdete taky takzvaný referenční popis češtiny pro úrovně A1 a A2. A tam najdete všechna slova, která byste měli znát pro úroveň A2. Nejsou tam jenom slova, jsou tam celé fráze a příklady vět. Takže hledejte referenční popis češtiny. Může pro vás být moc užitečný. A teď už pojďme na užitečné fráze, na ty super důležité fráze, které můžete používat, když nerozumíte. Nepamatujete si nějaké slovo. Neznáte české slovo. A nebo například nevíte, jak se to čte nebo píše. Ale to není konec světa, to není katastrofa. To prostě nevadí, protože vám pomůžou kompenzační strategie. To jsou věty a otázky, které vám pomůžou rozumět nebo komunikovat s Čechy. Pojďme se na ně podívat. Když nerozumíte, co druhý člověk řekl, můžete říct prostě prosím. V hovorové češtině je možné použít taky otázku co nebo cože, ale to není moc zdvořilé, takže možná s kamarády to můžete používat, ale u zkoušky to není ideální. Jestli nerozumíte, nejlehčí je říct promiňte, nerozumím. V tomto videu
vidíte vykání. Jestli mluvíte s kamarádem, můžete říct promiň, nerozumím. Jestli jste špatně slyšeli, co druhý člověk řekl, můžete se zeptat. Promiňte, co jste říkal? Nebo promiňte, co jste říkala? Jestli je to kamarád, bude promiň, co jsi říkal? Nebo promiň, co jsi říkala? Například. Taky můžete říct. Promiňte, nerozuměla jsem. Nebo promiň, nerozuměl jsem. Jestli jste nerozuměli, co druhý člověk řekl. Možná jste špatně slyšeli, možná potřebujete, aby to řekl ještě jednou. A tak se můžete zeptat, můžete to říct ještě jednou? Nebo můžeš to říct ještě jednou? Neformálně. Alternativně, trošku více formálně, promiňte, můžete to zopakovat? Pro kamarády, promiň, můžeš to zopakovat? Možná druhý člověk mluví moc rychle a tak řeknete. Můžete mluvit pomaleji, prosím? Kamarádům řeknete, můžeš mluvit pomaleji, prosím? Jestli chcete zkontrolovat, že jste rozuměli, můžete říct například řekli jste pracovat? Řekla jste pracovat? Jestli je to kamarád, řekl jsi nebo řekla jsi. Můžete zkontrolovat, co měl druhý člověk na mysli, co myslel, jestli jste dobře rozuměli. Myslela jste podepsat. Myslel jste podepsat? Neformálně. Myslel jsi podepsat? Myslela jsi podepsat? Můžete taky zkontrolovat, že vám druhý člověk rozumí. A řeknete prostě, rozumíte mi? Nebo neformálně, rozumíš mi? Jiný způsob je například, je jasné, co říkám? Jestli nerozumíte konkrétnímu slovu, můžete se zeptat, co znamená pozítří? Nebo co je to soused? Může být taky, co to je soused? Nebo jaký význam má slovo kam? Jestli potřebujete vědět, jak něco číst nebo vyslovovat, můžete se zeptat, jak se správně vyslovuje tohle slovo? Nebo jak se správně čte tohle slovo? Můžete taky říct, jak číst tohle slovo, jak vyslovovat tohle slovo. Jestli potřebujete něco napsat, můžete poprosit. Můžete mi to prosím hláskovat? Pro neformální komunikaci. Můžeš mi to prosím hláskovat? A nebo můžete mi to prosím napsat?
můžeš mi to prosím napsat? Taky se můžete zeptat, jak se píše zvlášť, anebo jak psát zvlášť. Můžete zkontrolovat, píše se tam B nebo P. Můžete říct, píše se tam B jako beran nebo P jako paprika. Můžete se zeptat na to, jak říct česky například anglické slovo. Jak se řekne česky soon? Nebo jak říct česky soon? Jestli máte nějakou věc nebo obrázek, můžete se zeptat, jak se jmenuje tohle? Je dobré, když si nepamatujete nějaké slovo, říct jeho definici, zkusit vysvětlit, jestli to je člověk, nebo věc, nebo zvíře, nábytek, barva. Prostě popsat například, jak se jmenuje člověk, který je v bance, nebo který pracuje v bance. Nebo jak se jmenuje zvíře, které umí létat. Nebo jak se jmenuje pokoj, kde spíme. Jak se jmenuje věc, kde máme peníze. Zkrátka a dobře, nebojte se říct, že máte problém a poprosit o pomoc. Hodně štěstí při komunikaci v češtině. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a určitě se podívejte na další moje videa, kde najdete užitečné informace o zkouškách, ale taky o češtině obecně. Krásný den, nashledanou.